Česká televize uvádí kanadsko-britský seriál. V českém znění hrají Karel Heřmánek, Jan Šťastný, Pavel Rýmský, Ivan Trojan, Tomáš Juřička, David Novotný, Eva Spoustová, Lucie Juřičková, Robert Hájek a další. Daleká cesta za domovem. Díl první. Zaslíbená země. Pojď sem, kuklíku. Co vidíš, Jasane? Vysokánské hory, kde se větrem nese každý šepot. Tam se musíme vydat, Javore. Tam nalezneme nový domov. Jak daleko? Takového ptáka jsem nikdy neviděl. To není Elil. Nebo je? To není nepřítel kuklíku. Je to Racek. Tahle dnešní mládež ta už neví o světě vůbec nic. A ty jako kapitán hlídky víš zřejmě úplně všechno, co o řechu. Já jen vím, že beze mě byste se daleko nedostali. A já zas vím, že jsme nikdy neměli odejít z Bylinkova. Tma zakrývá jasný denní svit. Zle skončí ten, kdo dál nechce jít. No, nazdar, tak on už je zase mimo. A mě svědí čumák. To je znamení od Frýse. Blíží se konec světa. Utíkejme! Mlčte. Pes. A blízko. Ale zdá se, že nás ještě neucítil. Nebudeme na něj čekat. Už jde po nás. Rychle pryč. Vpřed, utíkejte, my vás doženeme. Nemají naději, pokud se nám ho nepodaří zastavit. A ten pes si dá ke snídani jen nás dva? To snad nebude nutné. Hej, ty tam, tak poběž! Hej, tady! Tak teď!
Dole se přes vodu nedostaneme. Ale tam nahoře je proud širší. S těmi zlými psy jsou fakt jen potíže. Nikdy neví, kdy to vzdát. A kde pak jsou Javor s Ořechem? Proč pak neběžíte dál? Protože nemáme žádnou šanci, že bychom přeskočili tuhle vodu. Přeplavem ji. Jdem, skočte tam. No, výborně. Neboj se a cestuj s námi a uvidíš svět pod vodou. Já to nedokážu, Ořechu. Nemůžeš tady zůstat, hochu. Nezvládne to, Javore. Něco mě teď napadlo. Počkejte. Ty s tím psem nemůžeš bojovat, Javore. Mám Kuklíka na starost. Zůstanu tu. Když zůstaneš ty, tak i já. Hele, tak se tam dostaneme. Díky, Frýsi. Ten tvůj hrdinský čin se mi ale vážně nezamlouval. Dostaneme se na druhou stranu. Jistě, na tom kmeni. Vždyť plave. A žába skáče, no a co? Borůvko, to je skvělé. Že by mi snad něco ušlo? Chyť se kmene, Kuklíku. Skoč! Nedostaneme se tam. Jasane, co si počneme? Ořechu, rychle se otoč! Ne! Nevím, zda je tvé vidění o zničeném Bylinkově pravdivé, ale jsem rád, že jsem s vámi. Aspoň jsem mohl poznat ten obrovitánský svět. To je od tebe moc milé. Mrzí mě, že to končí takhle. Nic ještě nekončí, když jsem tady já. Stačí, Ořechu, jste dost daleko. To bylo něco, Ořechu. Plaveš skvěle. Díky, Ořechu. Jsi tak statečný. To nic nebylo. Ty jsi hlavička, Borůvko, jako El Arach. No to mi lichotíš. Hlavní je, že to dobře dopadlo. A teď poběžme. Jsme napůl mrtví, Javore. Necháš nás chvíli odpočinout? Odpočineme si potom, až tam dojdeme. Slyšeli jste, Javora? Tak hopkejte dál, vy lenoši. Teď si můžeme chvíli odpočinout.
Je tady nádherný klid. Tak si ho pořádně vychutnej. Nežli dopadne další rána osudu. Odpočívej, kuklíku. Čeká nás dlouhá cesta. Já vím, jenom se chci rozhlédnout kolem. Ale nechoď daleko. Neboj se. Haha, to je ta neskrotná energie mládí. Ahojky. Co pak tu vyvádíš? Proč takhle otravuješ chudáka Kejhala? Promiňte, jste Racek, vidíte. Jsem Racek od obří vody. Co je to obří voda? Moře, všude jenom samá voda se spoustou ryb. Nevíš, kde ta voda je? Ne, jste ztracený. Ztracený a hladový. Chci rybu. Rád bych vám pomohl. Viděl jsem vás letět. Musí to být skvělé umět létat. Pak bychom našli náš domov v kopcích. Tak ty ses taky ztratil. Jako já? Jo, jako Hana. Hana je Racek tak jako vy? Ne, je myš. A říká, pokud nemáš domov, tak buď doma tam, kde jsi. Je milá, ale praštěná. Kuklíku, kde pak jsi? Kdo to je? Hledík, já jsem Kuklík. Už se budu muset vrátit zpátky. Moc mě těšilo, Kejhale. Škoda, že jsi neměl rybu. Každý je tady ztracený. Nikdo nemá domov. Kejha! Já končím. Už toho mám dost. A já taky. Už mám hlad a jsem unavený a všechno mě bolí. Tady to nejde, je sem vidět. Nemůžeme tohle, nemůžeme tamto. A navždycky půjdeme dál za tou Jasanovou vidinou. A nezdá se, že by nabývala jasnější obrys. Vy snad vidíte kopce? Já ne. Jenom se rozhlídněte. Tohle je konec světa. Vrátíme se zpátky. Nebudem se vracet, jdeme dál. Ty se tam bojíš vrátit, protože jsi opustil družinu. Máš strach, že tě kapitán Kaštan zavře. Hledíku, Bylinkov už není. Já to cítím v kostech. My se nemáme kam vrátit. To tvrdíš jenom ty. Co když je to jak ta zaslíbená zem, která neexistuje? A my jsme odešli zbytečně. Říkám, že jdeme a nechci to opakovat. Co když se Jasan mýlí? Oni nemohou žít jen ze snů, Javore. Sny jsou jediné, co máme, Ořeho. No, výborně, blíží se bouřka. Tohle nám ještě chybělo. Vydrž, Jasane, vysoké kopce jsou blízko. Co když má Hledík pravdu, Javore? Co když se nikdy nedostaneme do bezpečí? Viděl jsi to, Jasane, vysoké kopce. Jen ve snu, v mé mysli. Možná bychom se měli vrátit do Bylinkova. Možná, že jsem blázen. Když přestanem věřit, je konec. Javore, pojď sem. Co pak se stalo? Já jsem měl pocit, že něco vidím. Vysoké kopce. Vážně jsou tam. To je krása.
Měl jsi pravdu, hochu. Skutečně tam jsou. Páni, a zdálo se, že jsou tak daleko. A už jsou blízko. Já tady cítím zelí. A mrkev. A taky salát. Máme jídlo. Já už teď vydržím sebedelší cestu, když budu mít břicho plné mrkve. Na co ještě čekáte? Ne, mohli by tam být psy nebo kočky. O lidech nemluvě. V družině máme přísloví, odvážný vyhraje. Všichni už jsme unavení. Musíme načerpat sil, než vyrazíme. A musíme se najíst, než se vydáme do vysokých kopců. To je pravda. Jestli je tam salát, tak ho chci a chci ho hned. No tak aspoň počkejte, až bude tma. No dobrá, počkáme. Vyprávěj něco, Petr Klíči. Líp nám to uběhne. Tak jo, prosím, Petr Klíči. O Frýsově požehnání? Příhodný příběh vzhledem k tomu, co nás čeká. To bude prýma. Kdysi dávno, když Frýs stvořil svět, byla všechna zvířata stejná. Žila pospolu a jedla šťavnatou trávu na kopcích. El Arách byl otcem úplně všech králíků. Brzy jeho děti zaplnili celý svět a jedli tak moc, že pro ostatní zvířata už nic nezbývalo. El Aráhu, musíš dohlížet na své potomky, už je jich příliš moc. To ty si je přece učinil nejlepšími na světě, Frýsi, já s nimi nic nezvládnu. Potom to tedy udělám já, El Aráhu. Frýs svolal všechna zvířata do své sluneční jeskyně a dal jim darem to, že se najednou začalo jedno od druhého odlišovat. Lišce a lasičce dal drápy a ostré zuby a touhu lovit a zabíjet El Aráhovi potomky. Když se o tom El Arách dozvěděl, poznal, že se Frýs na něj i na jeho děti zlobí a měl strach, co by mohl udělat příště. El Aráhu, vylez ven a já ti pak dám svoje požehnání. Nemůžu, liška a lasička jdou po mně, tak si musím vyhrabat díru. Tví potomci už nebudou pobíhat volně po světě El Aráhu, protože teď je v něm spousta nepřátel. No ale vy budete všichni umět utíkat, hrabat, naslouchat. Buďte bystří a vychytralí a pak nebude tvůj rod nikdy nikým vyhuben. Což my jsme, takže i když Bylinkov už možná teď není, my tu pořád jsme. To je ono, Petr Klíči. To jsme potřebovali slyšet. Vpřed, buďme chytří a obereme člověka o trochu salátu a o zelí. Ahoj, Hano! Varuj mě včas, až sem zase příště spadneš z nebe. Co po mně chceš? Rybu. Kejhal totiž neumí chytat ryby v takhle maličkém vodě. A obří voda je příliš daleko. Měli jsme kliku, že jsme minule sebrali rybu tomu tlustému kocourovi, ale já už nehodlám provádět tyhle ptákoviny. Potichu. Tohle je to nejlepší jídlo na celém světě. A kdo by se na nás mohl zlobit pro pár mrkví, viď, kuklíku? Kocour se zase někde courá. Hoď sebou. Mají tady kočku. Na uvítání nebudeme čekat. Ty ohavo jeden, i hned nech být kejhala. Králíko, utíkej! Kocour chytá!
chytil Kejhala! Kejhala, toho Racka? Kuklíku, ne! Jejka, ten trouba jeden, co pak neví, kdy má vzít do zaječí. Jen pojď, kocouře, já ti ukážu, jak se bere chlap. Tak utíkej, kuklíku! Tam je Kejhal, on je ztracený, tak jako my. Musíme mu jít pomoct. A práce s kocourem. Ha. Jen se těž, kocouře. Já ti ukážu tanec. Utíkej, Kejhale! Asi hodně zraněný, Kejhale. Nic to nebude. Jau, au. Jen se mi bude asi chvíli trochu hůř lítat. Ale se zraněným křídlem tady přece nemůžeš zůstat sám, Kejhale. Tak pojď s námi.